Tak ahoj všichni, slyšíte mě? Funguje to? Dobře. Takže, jak jste si asi všimli a jak jste mohli vidět i včera na panelové diskuzi anebo i v průběhu celých přednášek, tak dneska všechno, co se dělá, tak musí mít webový rozhraní nebo minimálně restapy, i když děláte jednotlivého malého démona, tak všichni s ním chtějí komunikovat přes restapy, protože teď je to cool a in a musí to mít každý. Takže ať děláte, co děláte, můžete narazit na ten problém, že potřebujete proto udělat nějaký způsob, jak s ním komunikovat pomocí webu. A nebo se taky může stát, že děláte nějaký projekt a potřebujete pro něj udělat zajímavý webové stránky, nebo můžete dělat webový projekt, což opět dneska je moderní všechno dělat na webu, aby k tomu byl jednoduchý přístup ze všech zařízení a dělají se všechny služby jako webový. Jak to vypadá, když se dělá nějaká taková webová služba? A mně se to rozbilo. Tak nic. Tak takhle. Tak existuje několik možností. Nejstarší a nejklasičtější, když chcete dělat web, tak asi je PHP. Každý tvrdí, že ho umí, každý v něm něco splácá. Podporuje to syntaxi, která vypadá jako několik různých jazyků. Můžete v tom psát, aby to vypadalo jako Bash, můžete v tom psát, aby to vypadalo jako C-čko. Pak můžete oba dva ty kusy nějak zmeržovat a pak to vypadá jako všechno možný. A vyznat se v tom není úplně jednoduchý. Potom kdysi dávno bylo strašně populární Ruby on Rails. Všichni přecházeli na Ruby on Rails. Bylo to úžasný, skvělý a mělo to spousta různých generátorů, díky čemuž se vám vygenerovalo spousta kódu. Začali jste, řekli jste, co asi tak chcete za aplikaci. Párkrát zadali jste pár příkazů a najednou jste měli vygenerovaný web, který něco dělal. Vy jste tam poupravovali pár věcí a fungovalo to. Co už v těch tutoriálech, který jste si prošli na začátku, nebylo, co uděláte za 2 roky, až budete přecházet na novou Rails verzi a máte spousta vygenerovaného kódu, který potřebujete nějak přemigrovat. A na to už člověk musí být trošku zdatný a zkušenější a musí vědět, jak se to dělá. A přiznám se, že já jsem zjistil, že pro mě bylo jednodušší celou tu aplikaci zahodit a napsat ji v tom Ruby znova. A potom tady je něco, co je teďka strašně populární a to je Node.js. Všechno se píše v JavaScriptu, i ten server a JavaScript všude. To jsou teda možnosti asi tak ty nejvíc mainstreamový. Potom můžete mít nějaké podivnosti typu weby v Perlu nebo Django, který jako občas někdo používá, ale asi to není úplně ten mainstream. Tak to jsou tak ty mainstreamové možnosti a teď, co může dělat člověk jako já, který Ruby moc neumí, nechce se mu to učit, PHPko, ne. A víceméně píšu většinou v C, C++ a všechny moje programy jsou napsané v tomhle a akorát k ním občas potřebuji přilepit nějaký webový ksicht. Tak proto existuje TNTnet. Je to webový framework a já tady ještě trošku překlepnu ten notebook. Bude to? Dobrý. Je to webový framework, podobně jako všechny jazyky, to obsahuje nějaký templateovací systém, pomocí kterého se dají jednoduše psát i ty webové stránky. Má to nějaké routování, o tom se pobavíme později. A hlavní ta výhoda je, že se tam používá to C++ na psaní všeho toho kódu, který vlastně ten
tu webovou službu řídí. A díky tomu, že to má to C++, tak k tomu můžete přilinkovat spousta knihoven, které by vás jinak třeba ani nenapadly, jako D-Bus nebo síťové věci. A všechno tohle se dělá relativně snadno, protože všechno je to stejně napsané v tom C, který se dá lehce do toho C++ zapojit. No, potom, když si napíšete takovýhle web, tak musí se skompilovat, což trošku pomůže s tím, aby to bylo i nějak rychlý. Co ten framework umožňuje, je, že si můžete do toho finálního SOčka, který vám na konci vypadne, přikompilovat i nějaký, myslím, že se tomu říká assets, v terminologii webazu, prostě obrázky, CSS a tak dále. A potom, když si uděláte tu knihovnu, tak ji potom buď přilinkujete k tomu webserveru, ten spustíte a máte web, anebo když potřebujete zabudovat web do nějaké služby, kterou píšete sami, tak se pomocí pár řádek kódu dá celá ta věc zakompilovat do vašeho programu, spustit a máte webový server a dá se vaše služba ovládat přes REST API. Tak jak funguje ten šablonový systém? Je tam zase pár tagů speciálních, mezi který vkládáte ten opravdový kód, zbytek je HTML, tak jak ho známe, nebo případně cokoliv jiného. Je tam trošku víc typů těch tagů, protože z toho, jak funguje C a C++, je tam třeba tag pre, kam píšete include, který se potom používají všude. Je tam speciální tag pro kód, kam napíšete všechny možné ify a nějakou logiku. Jsou tam argumenty, ten framework vám naparsuje post a get requesty, abyste s tím mohli lehce pracovat. Můžete mít nějaký proměny, které jsou lokální pro session a samozřejmě to umožňuje do toho výsledného dokumentu, který se vám vyrenduje, vložit hodnoty nějakých proměnejch. A umí to samozřejmě i nějaké větvení a podmíněné výrazy. Co je tam zajímavé, máte spoustu různých typů proměnných, které si můžete definovat. Můžete mít proměny definované v rámci komponenty, což je nějaká podčást toho souboru, nebo můžete mít v rámci nějakého souboru proměnný, anebo můžete mít globální proměnný. A navíc u každé té proměny můžete definovat, jak dlouho žije. Jestli chcete, aby ta proměna byla od začátku aplikace k dispozici a furt si uchovávala svůj obsah, až dokud ta aplikace neskončí, nebo třeba jestli ta proměna má význam jenom v rámci jednoho requestu. Nebo v rámci threadu, nebo třeba v rámci jenom jednotlivý session. Tak, takhle vypadá jednoduchý příklad toho, jak taková jednoduchá webová stránka může vypadat. Na začátku tam máme kousek komentáře, potom tahleta webová stránka má, může mít jeden argument, může mít, co tam posíláme, posíláme tam nějaký jméno. Když tam nezadám typ, tak výchozí typ pro argumenty je string, ale můžu tam zadat, že to je int a ten webový framework mi to skonvertuje, pokud to bude možný. A pak už tam píšu normální HTML a když potřebuji něco složitýho, tak to přeložím víceméně kódem. Tady to je víceméně velmi jednoduchá stránka, že ten kód je opravdu jednoduchý a základní, ale můžete tam mít něco opravdu složitýho na druhé straně. A když chcete napsat, zaintegrovat ten webový server do své vlastní aplikace, tak tohle je víceméně všechno, co potřebujete napsat. Krom té webové části,
uděláte si třídu typu TNT Net, řeknete, na jakým portu má poslouchat, nastavíte tam nějaké mapování, URL na komponenty a spustíte to. A od té doby vaše aplikace poslouchá na daném portu, můžete se k tomu připojit webbrowserem a můžete ji začít používat. Když jsem tam nakous nějaký routování, to mají dost často některý z těch pokročilých webových frameworků. Víceméně jde o to, že specifikujete, který URL, když zadá uživatel a pokusí se k němu přistoupit, tak jak se namapuje na vnitřní komponenty vaší aplikace. Tady se to zapisuje, pokud používáte ten dodaný web server, tak se to zapisuje v XML-ku. Jinak pokud si to zakompilujete dovnitř, tak je to tady to map URL. A výhoda toho je, že můžete ty mapování řetězit za sebe. Funguje to tak, že když přijde request, tak se začíná nahoře a pokračuje se dolů a najde se první pravidlo, který matchuje a to se provede. Jedna z věcí, která umožňuje dělat kouzelné a zajímavé věci, je, že to, že se provede nějaká akce nebo spustí se nějaká komponenta, ještě neznamená, že zpracování toho requestu skončilo. Třeba to, co jsem tady napsal já, je, že máme tady nějaký login a potom, pokud se uživatel pokouší udělat post, put nebo delete, tak se zavolá komponenta out verify a tahle komponenta buď zjistí, že ten uživatel na to má právo a potom vrátí ten jeho request ke zpracování a bude se hledat dál další komponenta, která s tím něco udělá a opravdu to provede, a nebo na druhou stranu zjistí, že ten uživatel na to právo nemá, tak ta komponenta vyplivne nějakou chybovou hlášku, zpracuje ten request a řekne, dál už se to neposílá a tady je chyba. Takže můžete díky tomu dělat komponenty relativně jednoduchý, relativně izolovaný a dokonce a trochu to taky zjednodušuje testování. No, dneska se web neobejde bez nějaký databáze, takže i součástí, no, nepřímo TNTnetu, ale přidružená knihovna k TNTnetu je TNTDB, která umožňuje nějakou abstrakci nad připojením k databázím. Má pluginy, které se dají doinstalovat, potom to umí SQLite, MySQL, Postgres nebo Oracle. A vy máte jedno unifikované C++ API, který můžete používat pro přístupu ke všem těmhletěm databázím. Umí to všechny možné cool featurey jako cacheovaný prepared statement, a samo to za vás dělá nějaký connection pool a umí to konvertovat základní datové typy do těch, kterým rozumíte databáze, plus si tam můžete napsat i konvertory z vlastních datových typů a má to i podporu transakcí. Jak to tak nějak vypadá? Předáte tomu nějaký connection string, kde je napsáno, ke které databázi se to vlastně připojuje a od té doby můžete vytvářet, co je tam zajímavé, je connect cached URL. To ve skutečnosti se nepřipojuje k té databázi, ale podívá se do connection poolu a teprve potom, pokud tam je nějaký volný spojení, tak vám ho vrátí, pokud tam není, tak se teprve zkusí připojit. Nakonec to zase vrátí nepoužívaný připojení zpátky do connection poolu. A takové věci potom nemusíte řešit sami, řeší to za vás framework. Druhá hezká věc, která tam je, jsou ty transakce. Transakce fungují zase opět relativně jednoduše. Máte nějaké to spojení s tou databází, uděláte si
objekt transakce, který mu předáte to spojení a normálně s tím spojením dál pracujete a pak dáte commit a transakce je uložena. Co když nechcete transakci commitnout? No, trik je v tom, že v C++ máme konstruktory a destruktory a když to nedorazí na ten commit a ten objekt transakce se začne destruovat, vylezeme ze scope, nebo došlo k nějaký exceptioně, nebo něco takového, tak při tom destruování se ta transakce rollbackne. Takže člověk se zase o to nemusí moc starat. Všechny tyhle ty věci hodně využívají, jak TNTnet, tak TNTDB, docela hodně využívají vlastnosti C++. Narazíte tam na spoustu různých výjimek, které se aktivně používají. Používají se tam takový ty ošklivý dvojitý zobáky. Používají se tam hodně streamy, což nejsou věci s tím, aby člověk normálně chtěl pracovat, ale oni to tam velmi, velmi, velmi používají a když se na to člověk zvykne, tak se to dá. Když se staví nějaká takováhle knihovna, jako TNTnet a TNTDB, tak narazíte na to, že občas si potřebujete napsat něco, co je relativně obecný a i autoři narazili na tohleto, tak se rozhodli tyhle ty obecné věci vyabstrahovat a udělali z toho třetí knihovnu. Ta se jmenuje CXX Tools a ta se dá používat opět zase samostatně. Jako v TNTnetu nemusíte používat TNTDB, můžete si použít MySQL nebo Postgres napřímo. Stejně tak můžete použít TNTDB, i když nemáte webový interface, jenom proto, aby vám to zjednodušilo práci s databází. Tak CXX Tools taky můžete použít samostatně, i když nepíšete ani web, ani se nepřipojíte k databázi. A máte tam spoustu objektů, které jsou relativně šikovný a pomůžou vám, usnadní vám práci s některýma věcma. Je tam nějaký thread pool, který se dá používat. Co je tam zajímavé, je serializační knihovna, kdy tam je jednotný interface pro serializaci a deserializaci JSONu, CSVčka, XMLka. Zase opět to umí nějaký základní datový typy a dá se to relativně snadno rozšířit o vaše vlastní datové typy a pak můžete lehce serializovat, deserializovat. Je tam knihovna na zpracování regexpů a je tam i nějaká abstrakce nad nějakým logrem. Čili to je třetí knihovna, která se může hodit. Takže když se něco takového rozhodnete dělat, tak co dál? Není jedna z typických otázek, kterou byste se mohli chtít zeptat, je, proč to psát v C++ a není C++ takový trošku nebezpečný, zvlášť, když to vystavujeme na web a tam jsou, všude jsou tam ty pointy a resursy a může to někde unikat a přepisovat paměť a tak dále. No, není C++ takový trošku nebezpečný a nebude to padat a nebude to spousta příležitostí pro různý útočníky? Tak co se týče útočníků, tak včera tady byla přednáška o Selinuxu. Tam jste mohli vidět, jak se dá to všechno hezky omezit, aby to nemohlo dělat hodně ošklivé věci. A jinak, co se C++ týče, tak C++ není C, což si spousta lidí neuvědomuje. C++ má spousta zajímavých vlastností, které vám umožňují se těm ošklivým pointerům, který většinou lidi neudělají správně a potom stojí za všemi těmihle problémy, tak C++ tomu umožňuje se hezky vyhnout ve většině případů. Máme tam konstruktory, destruktory, všechny proměny se dají zavírat do nějakých scope, takže na začátku ta proměna vznikne, na konci skončí, dá se na začátku rozumně inicializovat, na konci se dá rozumně deinicializovat. Máme STL, který má spousty kontejnerů, které už jsou odzkoušený, takže člověk nemusí vytvářet
alkovat paměť a do té něco sypat a kopírovat, ale může použít vektor, set nebo něco takového, který už jsou otestovaný. A opět, když se to správně uzavře do skoupu, tak se to, ta paměť správně alokuje, správně dealokuje a dá se spoustě těch problémů typických, který znáte z C-čka, tak v C++ se s nima se jim dá docela vyhnout. A je fakt, že pořád můžete ještě tu svoji aplikaci přinutit crashnout, může se to rozbít. Ve většině distribucí, ale teďka máme systémd, a systémd, jedna z jeho zajímavých vlastností je, že dokáže službu zase restartovat zpátky, když spadne. A jinak ohledně toho C++ existuje hezká přednáška od Soustupa o tom, že jak psát dobře C++, a je tam nějaká, jedna z jeho citací tam je, že v C++ je schovaná mnohem hezčí jazyk, který se snaží vlézt na povrch. Takže to bych doporučil, našel jsem vám tady URL na YouTube, ta přednáška tam je celá a můžete si tam právě poslechnout o tom, jak se dá vyhnout většině těch programátorských chyb používáním vlastností C++. A když to budete dělat takhle, tak minimalizujete všechny ty problémy, které znáte z toho, proč nepsat C-čko, pokud chcete bezpečný kód. A jinak, hlavní stránka celého projektu je tntnet.org a když si to nainstalujete, tak v manuálových stránkách od ECPP jsou popsané všechny ty kouzelné tagy, které jsem tady ukazoval, o tom, jak se používají sessiony, jak se používají různý proměny, jak se dá vkládat kód a tak podobně. Tak, to by byla prezentační část. Teď máte nějaké otázky? Mě by celkom zajímalo, že aké máš s tím praktické zkušenosti, lebo tak ty mainstreamové alebo ty také kadejaké technologie jak Django, tak tam je parádna podpora všetkých možných nástrojov. A čo toto? Akože jakých nástrojov? Eclipse, NetBeans, že či je priama podpora, aby vedel v podstate rovno buildnúť, rovno deploynúť, alebo sú to nejaké že pomocné skripty bokom urobené a teda kodíš. Dobře. Přímo z TNTNet přichází, přímo součástí TNTNet je aplikace TNTNet Config, která vám vytvoří základní kostru té aplikace, umí dvě opčiny, buď vám to vygeneruje víceméně Autotools projekt, a nebo vám to vygeneruje zjednodušený makefile. A součástí balíčku, nejsem si 100% jistý, jestli součástí balíčku, nebo jestli to je na webu, ale je tam i syntax soubor pro Vim. A co se Eclipse týče, přiznám se, že jsem ho viděl a utek. Takže jako, když jsem ho viděl, zapnul jsem ho, spustil jsem ho, leknul jsem se a od té doby jsem ho nezapnul. Takže z pohledu tohto, tak JetBrains má celkom fajný editor pro C-čko, takže či náhodou tam není? Přiznám se, že používám Git, používám Make, používám Vim a nevím, jak vypadají ostatní IDčka a jak je složitý do nich něco integrovat. Věřím tomu, že bude existovat i syntax file pro Emacs a o těch větších, složitějších nevím, ale říkám, je to víceméně C++ projekt a z tohletoho pohledu se na to dá koukat. Když to chcete zkompilovat, pustíte make. Nefunguje to jako CKI skripty. Buď to můžete připojit jakožto, buď si tam tu aplikaci zaintegrujete, jak jsem tady někde ukazoval. Uh,
buď si to zakomponujete přímo, anebo součástí té distribuce je jednoduchý webový server, kterým se dá to XML, ono si to natáhne ty knihovny a spustí je to. Dá se tam omezit počty tédů. Samo si to alokuje tedy a... Přiznám se, že jsem to nepoužíval pro projekty, kde by měli 5000 requestů za vteřinu. A toť otázka. Potom narazíte, že jo, pokud používáte něco takového, tak potom dost často nepoužíváte ani ten e-patch. A už si to hodně nějak různě tuníte a to tady pravděpodobně půjde taky. Ale... To záleží na tom, jaký jste vývojář, že jo. Jako, když já píšu Python, tak mi to trvá strašně dlouho. Když to napíšu v tom C++, tak to mám hotový výrazně rychleji. Druhá věc je, je to všechno o tom, na co jste zvyklý, protože knihovny tam jsou, dá se napsat i nějaký jednoduchý generátor, můžete používat třídy, dědit, všechno, jako jste zvyklí v ostatních jazycích, akorát tam nejsou ve výchozím stavu ty generátory v těch Railsech, který se mi teda osobně moc nelíbí a který mě strašně mátli a neměl jsem je rád. Přiznám se, že jsem, tak PCRLé, tak na to potřebujete mít Perlovou knihovnu. Myslím, že ty Perlové jsou v Perlové knihovně, ne? Jo. Ale druhá věc je, že tohle, že jo, je to jedna z dalších knihoven a máte jenom jednu knihovnu, která má všechno a je přenositelná. Lebo Regex je myslím, že nainštalovaný, že pokiaľ ty nainštaluješ akože štandardne C-čko, teda s GCC-čkom, tak ten tam je. PCR je treba doinštalovať. Ale že čo má také, že navyše? A o tom môžeme asi potom osobne. Myslím, že navyše nemá nic, akurát je to jedna z dalších možností, co tam je k dispozici a môžete si zredukovať závislosti, když budete vyvíjet na nejakých nepřátelských platformách. Jasné, díky. Nějaká další otázka? Zdá se teda, že otázka nie je. Ďakujeme prednášajúcemu. Díky za pozornosť.